A tady jsou dvě krabice s tyčema. Tady ty jsou vždycky zaplý. A tady ty se zapnou, jo. Přičemž někdy se stane, že vyhodí zase jinde a to je tady, jo. Takže když ti prostě, tady to nesvítí ty tři, to nesvítí. Tak tadyhle vylítne nějaký. Pak to nefunguje, takže to musíš nahodit. Teďko, potřebuješ jít sem a tady, aby ti běžel starý avi, tak tady zádu nějaký tajný čudlík takový. Klasický, jako tenhle, svítit jo. Nebo tak, jo. Jasně, tak. Takže ten zmačknu. A rozjedou se tadyhle ty, kdo ví, co to je. Diskový pole si očuchá. A pak zase zasne ten kom. Musím počkat a teďka ho můžu zapnout. Aha. Už jede. To jsem všechno krát. Tak teďko, než to naběhne, tak jdu do analogu. Je tady. A tady bývají vyplý tu ty dva, jo? Tu ty by měly být zaplý a hlavně tu ten, protože na tom je satelit a trasa a primáci si sem proto můžou sahnout přes noc třeba, když by měli výpadek nebo něco. Takže tu ty dva. Nahodím je, vypadnou mi pojistky. Je lepší to dělat po jednom. A počkej, takže... Jo? Tu ty dva byly vyplý. Takže vždycky hezky. Tak tyhle dva si šup. Šup. Jo? A já jsem zapnul oba, vypadne nám jističe. A ty jsou kde? To ti ukážu. Tady. Tady ten dole. Jo. Ten dostává. No, tak dneska neodvysíláme. Jo, dobrý. Takže tohle to je, když ti vypadne v analogu, tak to je tady. Když ti vypadne v digitálu jedna krabice, tak je to hned ta vedle, to jsme si řekli. A ještě jak je tam ten čumflík za tím starým avidem? No. Když nejde zapnout, tak je to jistý tady ten. Jo. Jo. Okay. A to je ten červený. Ten červený, no. Jo, to se občas stane, a ty to zapneš a ono to vypadne tady. Jo, takhle to je provázen tady. Tam jsou dvě krabice vedle sebe, starý avit je tady. Yes. A tuto je tam u Martina bývalý. Ještě furt to nabíhá, takže tadyhle, tady jsou nějaký čumfliky. Tady o to se nestarám. Tuhle to by mělo být zaplý, právě aby primáci mohli si když tak sem sahnout. A vypínají se tu ty dva, takže stojan, to je jako, že ty zásuvky postupně naběhnou. A repráky. A jestli zapnu tu telku třeba, to je jako i odkuk ven. Tu ten komp neběží. A ještě dole je jeden komp, se kterým se vkládá logo třeba do 5 proti 5. Dřív se používal na titulky, je to prostě takový, že do videa umí vložit něco s alfa kanálem. Ten běží od včera. Tady si najdu satelit. Taky to není úplně nutný tu obrazovku jako sledovat, ale tady pouštím. Tu ten komp tak zlobí, že jo, tam nějaká chyba disku F1. A teď si pozapínám tady za ty bedny. Tady chci vidět ten inscriber, to je ten ze spoda, ten vkladač toho loga. Tady chci vidět avid a tady chci vidět primu, jo, která je přes Digoš. Tamhle uvidím, co jde ven, VHS-ku. Tak to jsou puty a tadyhle dole to je sonka. Je to tam? Je to tam. Teďko, co ještě potřebuji udělat je... Já teď mám moc špatnou náladu, tak přijdi jindy. Slyšel jsem? Já vždycky, ten mix jak je starý, tak jsou tam nějaký už prostě kondenzátory asi vysklý. A potřebuje vždycky napálit, protože jinak ten jeden kanál vynechává, přestává hrát. A když mu dáš takhle oves, aby to lítalo, tak on se jako nějak nabije, nebo těžko říct, ale to maká. Tak, mezi tím je naběh avid vedle. A tady už jsi dělal něco včera, viď? No. Už jsem něco tak málo zkoušel.
co je podstatný, když vysíláš Avidu, aby tady nebyla kazeta? Tu ten horní, tady ten horní player nebo rekorder, ten je pro tu ten Avid, a ten spodní je pro ten nový. A když je tam kazeta, ono ten obraz jde ven, že jo, přes ten rekorder. Když je tam kazeta, tak to prostě tam neuvidíš, nedostaneš to ven, budeš tam mít černou obrazovku. No teďka nevím, jestli ti mám říct, jako to ranní vysílání, za prvý já to musím to vyrendrovat, že jo, co jsme včera nestihli. Tady vidět červený štrákaček. A potom je několik jako způsobů, jak to odvysílat, že jo. Buď si tady udělám in a sedím vedle, koukám na to a když dojedu na konec, tak skočím zpátky na in, ten abit skočí hned. Znova to pustím, to se nikdo nevšimne, že to stojí půl vteřiny. A nebo stačí dvě vysílky. Nebo tam dvě vysílky za sebe. To samé je s logem. Můžu tam takhle vkládat reprízu inscriberem, nebo to můžu tuto logo nahradit v té čtvrté stopě, pak už se nic nerendruje. No a zkrátka to tam nechám běžet a mám půl hodiny čas, můžu mezi tím udělat počasí nebo něco. Archivaci nějakou nebo tak. Čili podle toho, ty určitě bys si byl schopný to složit. Jak potom se dělá ta repríza? Dám to dvakrát za sebe prostě, no. S tím, že tady to skončí, ten první díl. A bez odpojováku hned začne tady to s nějakou reklamy znovu. Jasný. No. Tak máme jenom dva za sebou. Reprízu tam hodně. Skoro kýžených 30 minut, tak já bych to nechal být. To je jen dovolený. Co ještě možná... on takhle může zobrazovat tady lajně ty barvičky, jo? Dobrá věc je, že tady někde je clip color. Tadyhle si můžeš vybrat, co ti má ukazovat, jo? Lokál je jakože... Source je, že ti ukazuje barvu toho zdroje, to znamená, já mám obarvenou tadyhle studia na modro a v té lajně jsou takhle modrý, jo. Ty znělky jsou někde takhle tmavě modrý a tak dále. Lokál je, nevím co, ale offline je docela důležitý. Nebo je dobrý to mít zaplý, že tě to upozorní, že tam něco chybí, že to je vymazané. Když se podíváme na starý vysílání, pondělí třeba, tak tady už nejsou studia a hned na první pohled to vidíš, protože je to červený. Jo. Tak kdyby nedej bože si přišel a bylo tam něco smazaného, tak takhle si toho hned všimneš na první pohled prostě. Nevím, co bych ti pověděl. No a když teďko chceš vysílat, máš tady tu sekvenci a jediný, co potřebuješ udělat je, že tadyhle v tom klip si zatrhneš VTR Emulation. Když se podívám, je to zatržený a jak to ještě poznám, že tadyhle v tom rekorderovém okně, tak mám tuhle ten žlutý rámeček. Když to teď odtrhnu, tak je to bez rámečku. Zatrhnu jeden rámeček. V tuhle chvíli, jo, já ještě vždycky takhle to savenu, aby mi to nezačalo ukládat. Jak než když budu vysílat. Nejlepší je ještě tuhleto scházet. Ne to okno s tou sekvencí, kterou budu vysílat, že jo, to by mi zmizelo, ale to okolo, protože on každý ten pin ukládá zvlášť a o to díl to trvá. No a můžeme jít vedle. A vedle, v tuhle chvíli, to bude tam, kde mám toho jezdce. Jo? Takže já se jenom na začátek.
A samozřejmě můžu to vedle ovládat i s tím, že prostě si tam dělám in out a takovýhle. Ty, co jdou ven, tak by měly být takové v monu, z nějakého důvodu, to já nevím. Takhle mi to pověděli. Jo, takže to jsou AV od Avidu šavle, tadyhle je obraz od Avidu, takže tam se píše VTR Emulation, tady je VTR, ono to AV je trošku mimo, jo, jinak tady by to mělo být psan Avid, tady je černá Avid, kamera 1.2.3, player 1.2, titulkový zařízení digital background, tam jsem si zvolil barvu. Takže teď mám Avid, vidím ho tadyhle, kde ho vidím i standardně prostě, jo, i když tady mám něco jiného dole, a vidím ho teď i tady. Zkusím se ho pustit. A teď si zmáš co, aby se viděl i dole? Tuto, jo? Tu ty dva, to já ti pak vysvětlím, protože už není teď čas. No a teď to potřebuji ovládat, že jo, mám obraz, mám zvuk, a to potřebuji ovládat, takže dvojka a Ačko, jo? Tuto už, tady už se střihal, takže víš, že na jedničce je tuto a na dvojce je pověšený ten jakoby rozdělovač nebo co to je a Ačko jako Avid, jo. Mám tady i timecode a můžu s tím pracovat, udělám si nemá in, pustím to, go to in, dokonce se vrací, to je bomba. Jo, já takhle zkouším, protože někdy se stane, že ta komunikace vázne mezi nima a pak třeba nevidí vůbec timecode a pak to neposlouchá, nebo někdy to udělá, že dáš play a on začne hrát, ale pak už neposlouchá, jo. Tak je lepší to zkoušet, někdy pomůže, nesmí tam být srčená fleška ze zádu, což už teďko se neděje moc, protože to všechno jde přes novej. A co ještě? Jo, někdy pomůže, když si tam prostě hodíš jinou sekvenci do liney a pak znovu odebřeš tuto, takže on si jako vzpomene. No a teď jako poslouchám tu primu. Novotný je kdykoliv smíchu ochotný. Můžu pustit tadyhle už nahrávání na VHSC, na program 7. Jo. A tady se potřebuju takhle přepnout na zak. Jo. Tady je takovýhle přepínač mezi primou a zakem. Teďko dáváme ven primu ze satelitu. Když to přepnu, tak už je tam to, co tady máme připravený. Ale ještě to nejde ven. Jo. Teď to bude ven. Pustím to a tady zmačknu přepínač. A v tu chvíli to tamhle vidím, jak to prohle přes černo. Jsme tam. Televize ZAP vypisuje výběrové řízení na pozici obchodníků pro prodej reklamy. Já jsem vytažen tu ty šavle, abych slyšel tu primu, aby mi to jako ťuklo. Teď to bude. A to jsou jediný šavle, které můžu mít vytažený, když jdeme ven. Jo. Kdybych měl vytažený tadyhle satelit, tak tam ta prima bude slyšet. Kdybych měl vytažený jedničku a něco běželo v té betě, tak to půjde ven. Tu ty jediný šavle můžou být vytažený a nejdou ven. Jo. A tady je krásně vlastně první zlý šestku asi, ne? Jo, jo. They lied. Get your kids the truth about drugs. Drugfreeworld.org. Hezké odpoledne. Vítejte u krátké předpovědi počasí. Ve čtvrtek bude na západě Čech polojasné až oblačné. Hotovo. Vyděláno.